notebook Asus ze série X550cc je určený především jako dostupný multimediální a pracovní notebook. Skvělé je na něm sledování filmu, protože disponuje displejem s LED podsvícením a moderním HDMI konektorem, takže lze propojit s televizí a mít tak perfektní obraz i zvuk v digitální kvalitě. Kombinace moderních procesorů Intel a celá řada dalších technologií propůjčuje notebookům Asus řady X550cc výjimečnou schopnost probuzení z režimu spánku během 2 sekund a výdrž v tomto režimu po dobu až 11 kalendářních dní. O výkon notebooku Asus se stará moderní dvoujádrový procesor Intel Pentium 2117U, který pracuje na frekvenci 1,8 GHz. Sekunduje mu samostatná grafická karta GeForce GT 720 s 2GB pamětí, nechybí pevný disk s kapacitou 750 GB a 4GB operační paměť o frekvenci 16 MHz. Plnohodnotná ergonomická klávesnice navíc obsahuje také numerickou sekci pro maximální komfort při psaní. Notebook je dále vybaven HD webkamerou a přes vysokorychlostní rozhraní USB 3.0 můžete svižně pumpovat velké objemy dat. Multiformátová čtečka paměťových karet 3:1 obstará snadné stažení vaší hudby, fotek či filmů. Model z řady X550cc využívá dvoujádrový procesor Intel Pentium 2117U s frekvencí 1,8 GHz a je doplněn o 4GB operační paměť. Obrazová data pro 15,6 palců velký displej s HD rozlišením poskytuje grafická karta Nvidia GeForce GT 720. Pro uživatelská data je určen 750 GB pevný disk a nechybí ani DVD optická mechanika. Pro srovnání se podívejte na notebook od firmy Hewlett-Packard, který disponuje jiným procesorem od firmy Intel a má i jinou grafickou kartu, nicméně se stejnou pamětí. K notebooku Asus si nezapomeňte dokoupit chladící podložku, brašnu, myš nebo čistič na displeji. Snadnou práci i skvělou zábavu s notebookem Asus vám přeje OK.